takže já vám přeji požehnaný den. Vítám vás na bohoslužbě křesťanského společenství Živá voda. Vás všechny, kteří buď to jste tady, anebo budete sledovat tento záznam, takže Bůh vám moc a moc požehnej. Haleluja, jako Bůh nám dal příkaz, aby jsme si vždycky shromáždili. Haleluja, jeden den v týdnu, haleluja. Chvála Bohu, je to hodně důležité, aby jsme se setkávali, proto nám řekl ve svém slově, že nemáme zanedbávat společná shromáždění, jak to mají někteří ve zvyku. Takže proto jsme se sešli dnes na tomto místě, aby jsme se sdíleli, a kdy jsou dva nebo tři v jeho jménu, on je uprostřed nich. Takže ještě jednou vítejte, každý, kdo jste tady a každý, kdo budete sledovat tento záznam. Já bych dneska si s vámi chtěla sdílet na téma Dovedl tě na velké místo nebo rozláhé místo. Haleluja, protože žal nám říká, žal 18. kapitola, že on nás přivedl na rozlehlé místo a vysvobodil nás, protože si nás oblíbil. Amen. Takže každého z nás, který jsme se rozhodli pro Ježíše Krista, přijali ho do svého života, učinili ho svým pánem a spasitelem, tak Boží slovo říká, že nás přivedl na rozlehlé místo. Já se budu za vás na začátek tady modlit. Děkuji vám všem, kteří jste se zúčastnili a děkuji vám všem, kteří sledujete tento záznam. Chci vás pozvat na naše pravidelné vlastní vysílání, které mám na Facebooku. Každý den, kdy se sdílím z Božího slova. Takže jste srdečně zváni na profilu Živá vysílání každý den, pomlčka pastora svatého Verková, takže pro ty z vás, kdybyste se chtěli připojit, můžete každý den, ale já, takže můžete sledovat toto vysílání, samozřejmě se dělají z toho záznamy, takže můžete i ze záznamu sledovat, což zatím dělá hodně lidí. Já věřím, že bude víc a víc, protože mám takovou větší vizi, co se týká i těchto vysílání, modlím se za to a čekám prostě, až přijde ten správný čas. Také natáčím vlastně na YouTube, takže pro ty z vás, kdo máte Facebook, protože už i dnes jsou lidé, všichni nejsou na Facebooku, takže i pro vás natáčím, ale já každý den na YouTube. Chvála Bohu za to, takže můžete sledovat taky vyučování z Božího slova, a to na profilu pastora svatého Verková 2017, kde můžete zhlédnout videa, to, co natáčím z evangelizací a z různých akcí. Takže můžete také sledovat, mám více profilů, mám z minulého roku svatá Verková 2016, kdy vás zajímaly starší videa z archivu. Pak mám ještě Živá voda, to je křesťanské společenství Živá voda, kde můžete taky sledovat tato videa, takže jste srdečně zváni sem na Facebooku, nebo můžete sledovat internetové stránky www.ksživavoda.estranky.cz. Takže jste srdečně zváni, můžete se přihlásit k odběru a přihlaste se, abyste mohli pravidelně prostě sledovat videa a vyučovat. Protože to je hodně důležité, aby jsme byli vyučováni z Božího slova, ale my potřebujeme Boží slovo, o tom mluvím dost často a zdůrazňuji, že je potřeba, aby jsme meditovali Boží slovo, aby jsme studovali Boží slovo, aby jsme mluvili Boží slovo, protože to Boží slovo nás posiluje, to Boží slovo nás vede, aleluja. Takže to Boží slovo nám dává směr, je svící a lampou pro naše nohy, po které jdeme. Proto je důležité, abyste zůstávali v Božím slově. Haleluja. Když toto uděláte, váš život bude přesně tak, jak má být, když budete následovat Ducha Svatého. Protože je potřeba, aby jsme vytrvali, my žijeme i v posledních časech. Haleluja, jak říká kniha Zjevení, kdy očekáváme příchod Pána Ježíše Krista, aby jsme všechno obstáli a vydrželi, je potřeba, aby jsme zůstávali v Božím slově. Udělej všechno pro to, aby si následoval Boží slovo, aby si meditoval Božího slova. Je to na tobě, jak ty se rozhodneš. Haleluja. Takže Bůh nechce, aby jsme byli poraženi. Já jsem včera kázala o tom, že chce, aby jsme vítězili, protože my jsme vítězové v tom, který si nás zamiloval. Haleluja.
Takže já se budu teďka na začátek za vás za každou modlit. Otče, ti děkuji za každou, který je tady a děkuji ti za každou, který bude sledovat tento záznam. A já tě prosím, Otče, ve jménu Ježíše Krista, aby se dneska lidi dotýkal, aby si pomazal moje ústa, aby si pomazal moji mysl, aby si pomazal moji duši, ducha i tělo a mluvil přesně to, co dneska lidé potřebují slyšet. Já ničím všechny plány temnoty, které by chtěli zabránit dnes, aby bylo řečeno slovo, aby lidé přijmuli to, co mají přijmout. A já ti děkuju, Otče, že dneska to slovo přenese přesně to, k čemu bylo posláno. Já se modlím, Otče, aby oči duchovní, uši duchovní, aby bylo otevřené srdce lidí pro přijetí slova. Prosím tě, vzácný Duchu svatý, pomaž mě a mluv přesně to slovo, které potřebují dneska lidé slyšet. Děkuji ti za to, že žádný život nezůstane stejný, že lidé budou uzdraveni, osvobození, že budou spaseni a zachráněni a přinese to změnu do jejich životu. Haleluja. Chválím tě a vyvyšuju tvoje svaté jméno, které je nad každé jméno. Amen. Takže budeme se dneska sdílet o tom, že nás dovedl na velké místo nebo rozlehlé místo. Pojďme se podívat na úvod do žalmů do 18. kapitola 20. verš. Takže žalmů 18. kapitola 20. verš nám říká: učinil mě volným, ubránil mě, protože si mě oblíbil. Chvála Bohu, takže on mě učinil volným, tady říká Boží slovo, ubránil mě, protože si mě oblíbil, takže Bůh si nás oblíbil. Takže rozláhlé místo je vlastně bohaté místo. To je místo, kde je bohatství, kde je zaopatření. Takže jako znovu zrozený člověk, ty jsi vlastně potomek Abrahama a jsi spoludědic s Kristem. My, křesťané, jsme dědicové Božího království, jsme spoludědicové s Kristem, takže Hospodinova je země a všechno to, co náleží zemi, takže nám to náleží taky, máme na to právo. Takže Bůh očekává, že my si budeme toto právo uplatňovat. Takže ve skutečnosti to vlastně znamená, že to patří nám. Takže to bohaté místo, to veškeré zaopatření patří nám. Tak jak říká Jan 10. kapitola 10. verš, já jsem přišel, aby měli život a měli ho v hojnosti. Takže Ježíš Kristus přišel, aby ty jsi měl plnohodnotný život. Takže pokud dneska nemáš v něčem plnost, je to tak, haleluja, že potřebuješ se modlit a uplatňovat si to dědictví, ten nárok, který Bůh ti vlastně zajistil. Takže jsou někteří křesťané, kteří si myslí, že v pořádku být chudý, mít nedostatek, být ubohý, ale